Já jsem rád, že platili dohody, které byly učiněny, a jsem rád, že na rozdíl od poslanecké sněmovny i v tajné volbě byla dohoda naplněna v tomto smyslu. Zisk všech hlasů považuji za něco, co mě zavazuje vůči tomu výboru, a ono, když je člověk zvolen nejen koaličními stranami, ale i opozicí, tak v tomto smyslu je to věc, která mě určitě těší, a já budu rád, když ústavně právní výbory do budoucna nebude nástrojem pouze koalice, ale nástrojem diskuzi o všech věcech, které musíme řešit a které budou k řešení, ať už v oblasti protikorupční legislativy, anebo třeba změn v občanském zákoníku. Když o tom mluvíte, jaké úkoly a cíle si dáváte jako předseda výboru? Podle mého názoru tím nejbližším úkolem musí být samozřejmě debata o rozpočtu jednotlivých kapitol, které se týkají ministerstva spravedlnosti, ústavního soudu a dalších. Tím, co nás bude pravděpodobně nejvíc trápit v těch příštích měsících, bude debata s odbornou veřejností a se soudci a vůbec justicí nad aplikací nového občanského zákoníku, a debata o tom, co změnit, tak aby nedocházelo zbytečně k dvojím výkladům či výkladům, které by mohli být až za hranou zdravého rozumu. Takže v tomto smyslu nepochybně občanský zákoník a pak návrhy vlády, která, jak doufám, vznikne a která bude předkládat návrhy spojené s bojem proti korupci. Vy sám jste proto, aby nový občanský zákoník byl účinný od roku 2014, nebo jste pro ten rok odkladu, jak tady bylo některými navrhováno? Já jsem byl proto, abychom občanský zákoník odložili. Navrhoval jsem to na jaře tohoto roku. Hlasoval jsem proto několikrát v poslanecké sněmovně. Ty návrhy nebyly vyslyšeny a bohužel v tuto chvíli po zvolení nové sněmovny už není reálné, technicky není možné legislativně odložit občanský zákoník. Kdybychom se o to pokusili, tak by byl odložen od 1. možná 6. 2014, a v tu dobu už by 5 měsíců platil, a to si myslím, že by asi neprospělo právní stabilitě v České republice, byť si myslím, že to odložení bylo vhodnější. Mluvil jste o rozpočtu pro rezort spravedlnosti, vidíte tam nějaký problém? V tuto chvíli musíme vyčkat na zprávu paní ministryně Benešové. To, co bude asi důležité do budoucna, je vyřešit otázku požadavků soudců na navýšení platu a rozhodnutí ústavního soudu, které budeme v této věci očekávat, a ty skutečné prostředky, které jsou v oné kapitole, a to bude věc, kterou musí vyřešit příští vláda, ale až skutečně na základě rozhodování soudu a především soudu ústavního. Vy jste na začátku narazil na ten včerejší průběh schůze, opětovné nezvolení 4. místopředsedy poslaneckého, respektive poslanecké sněmovny. Mluvilo se o tom, že nejenom hnutí ANO, ale také někteří sociální demokraté nedodrželi dohody, tedy nezvolili kandidáta TOP 09. Máte i vy takové informace? Já jsem přesvědčen, že drtivá většina, téměř všichni poslanci sociální demokracie, tuto dohodu drželi. Samozřejmě nikdo z nás nevidí v tajné volbě na rozhodování jednotlivého poslance, což je nepochybně dobře, ale v tomto smyslu i počty, které byly pro jednotlivé kandidáty, podle mého názoru ukazují, že sociální demokracie tu dohodu držela. Já doufám, že v tomto smyslu, pokud se dohoda uzavře, a je vždy otázkou, zda je ta dohoda správná nebo ne, ale pokud se uzavře, tak má být naplněna i v tajné volbě, a v tomto já jsem pro, abychom splnili tu dohodu, kterou jsme učinili.